Strana 6, cvičení 4, přečteme si zadání. Čísla porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Máme zde porovnávání. Tak jaká pravidla platí při porovnávání? Pojďme si je ukázat přímo na příkladech. Nejdříve velké číslo. Podívám se, koliká ciferná ta čísla jsou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Více ciferné číslo je vždycky větší. 2 358 426 je větší než 11 999 214. Další příklad. Tady vidím devíticiferné číslo, osmiciferné číslo. Vůbec nepřemýšlím a dávám sem i hned, že 343 milionů 543 213 je větší než 98 milionů 716 531. Pozor, zde je deseticiferné a zde také tady už nám cifry nepomohou. Musíme jít od nejvyššího řádu a postupně porovnávat, který řád nám pomůže. Jsem v řádu miliard. Tady jsou dvě miliardy, tady je jedna miliarda. Dál už nic neřeším, protože dvě miliardy je víc než jedna miliarda 999 milionů 999 tisíc 999. Jdeme dál. Prohlédněte. Uhum, oboje osmiciferné. Tak, co nám pomůže? Deseti miliony. Mm -mm, ty jsou stejné. Miliony? Taky ne. Sta tisíce. I ty jsou stejné. Ale pozor. Deseti tisíce už rozhodnou. Tady jeden desetitisíc, tady dva. Tisíc. 10 000. Takže už vím, že. A teď si ty malůvky smažu, abych ta čísla mohl dobře přečíst. 42 516 875 je menší než 42 526 875. Tak dál. Zkuste porovnat, budeme pracovat společně stejně ciferné, že jo? Takže musíme jít po cifrách. Miliony ne, rozhodli. Sta tisíce, taky ne. Deseti tisíce, taky ne. Ani tisíce, ale v řádu stovek, už rozdíl je. 300 je více než 200. Znamínko doplním. Tady pomažu, abych to dobře přečetl. 6 milionů 218 316 je větší než 6 milionů 218 216. Tak, poslední. 9 cifer, 9 Nerozhodne. Tak jdeme. 100 miliony. Mm 10 -mm. miliony. Taky nic. Miliony. Ještě nic. Vy už to tušíte, že jo? Sta tisíce, deseti tisíce, tisíce, stovky, desítky, ani jednotky nerozhodly. Takže když to je opravdu stejné, tak tady musí být. A rovná se 436 536 187 se rovná 436 536 187 pro jistotu ještě, jo, řešení, všechno je zelené, takže jsme postupovali a řešili jsme správně. Tyto příklady na porovnání vy si můžete dávat mezi sebou takovéhle příklady a pamatujete si, že velká čísla porovnáte nejdříve počet cifer, více ciferné je větší než méně ciferné, no a když mají stejný počet cifer, jdete od nejvyššího řádu a pomalu porovnáváte ty řády, no a čekáte, který řád rozhodne, kdy se ta čísla liší a když se neliší, tak se prostě rovnají.